Zdravím diváky, divačky, svárníky, baterkáře. Mám tady dneska takový rychlej náhled na jednu BMSku. Tady vidíte, od čeho je tahle krabička, od jakáčkový bms ale ta pevnitř by být neměla. Tuto tu bms kterou teď si tady ukážem, tak mi prodal jeden můj divák, Tomáš, takže tímhle mu děkuju. On používal na samozřejmě nějaký monitorování baterky říkal, že se mu s ní, nebo psal, že se mu s ní povedlo nějakým způsobem ji zkratovat. Nejde to ven vůbec. Kora, tak už je to venku. A proto teda nakonec, a nebyl s ní spokojený, takže proto nakonec pořídil tu jakáčku, odkryl tady ta krabice. No a my jsme se domluvili, že mi tu bms teda za nějakou kačku poslal, aby jsem ji otestoval, respektive abych o ní udělal i nějaký videjko a abych vám ji ukázal. Já jsem jí chtěl kupovat, normálně ještě další k té mojej jedné baterce, co tam mám tu 105 hodinovou, která má v sobě bmsku, nebo u sebe nějakou starou bmsku. A když byla tady ta možnost tuhle objednat, tak jsem ji objednal. Takže v tomhle tom stavu mi to teď dorazilo, bylo super, že je k tomu i tady tato potvora, tu jsem taky teď objednával ještě zvlášť, abych si doplnil k té jedné bmsce, takže to je dobrý. Já to zkusím takhle vyoperovat. Tady vidím, že si pohrál trošku s těma kabelama, super. Nevím, jestli mi budou stačit tady ta vzdálenost. Očka nadsvakaný, propájení. Tak nějak v rámci možností, super. Tady jsou ucvakaný tyhle ty kablíky, takže to jde použít teď jenom na čtyři články. Jo, na ty já to stejně používat budu, takže to mi v celku nevadí. Tady bych potom k tomu dal ty ostatní kablíky, ty ucvaklí plus, teda ty propojovací dráty. Takže je to v podstatě skoro jako originální balení, Nic co tam chybí, tak je asi návod. A tady měl takhle přilepený teda čidlo teploty, asi to používal právě k tomu, aby monitoroval teplotu tady přímo ty BMSky. No a mě napadlo, když ta BMSka už je vlastně jakoby zkratovaná, ona prý teda jako fakt normálně funguje, to znamená, že balancuje, měří všechno, ale nic, neumí, takže prej jako nevypne proud, když už je vybitá. Jo, aspoň to jsem tak nějak pochopil z toho, co mi ten Tomáš psal. Takže e, si myslím, že tam vevnitř někde něco schořelo. A říkal jsem si teda, když už je chudák takhle nemocná a byla za pár korun, nebyla za ty velké peníze, které normálně stojí, jo, protože normálně jste někde třeba 12 a podobně za ní, tak jsem si myslel, že bychom se do ní mohli podívat. Takže se chci kouknout tady, dostat se k těm šroubkům. Tady mám, jo, mám tady noštíčky. Dobrý, já jsem nevěděl. Já jsem si je vlastně přinesl, protože jsem si rozbalil tu krabičku. Takže se chci podívat dovnitř. A koukneme se, co tam je. Mě to, to hrozně zajímá. O tom tohleto videu teda i dneska bude, že bychom se na ní podívali. A pak určitě udělám ještě jedno, kdy ji teda zkusím připojit k té baterce, která vlastně už u sebe BMS i nějaký balancer má. Takže tím pádem já vlastně Bych tady tu BMSku, tam chtěl použít jenom na ten vzdálený monitoring, protože když ní tady ta vyfina, tak tím pádem já prostě budu moc na dálku vidět, co ta baterka dělá, respektive jak na tom aspoň A to, že tohle nevypíná ty proudy při tom vybytí, to mi tam celku nevadí, protože tam mi to ošetří zase další věci. Tak, uh, vidím teda, že jsou tady čtyři křížáky, doběhnu pro šrubovák a zkusíme se podívat dovnitř. Jinak vidíte, co je to za model. 100 balance jasný, 60 A, 4 až 8 článků baterky, 1 A balanční prout. V celku nic zásadního, takže úplně na pohodu. Už jsem o ní dělal video, v podstatě úplně tu samou jsem si objednával. Jdu pro ten šrubovák. Šrubovák mám tady, takže zkusíme se do toho takhle podívat. Jsou to... Jsou to docela utažené. Jsem čekal, to bude snáš. Jsou to fakt jenom snad, doufám, teda tady ty čtyři šroubky. Já se musel položit normálně, bych to nerad odrbal, ale utažený je to jako blázen. Takže jeden druhý. Jsou to zhruba centimetrové šroubky. Tak, tak, stojíme trošku na stranu. Ráda, už se nám to volně chýlí ke konci, i když ty šroubky teda jsou fakt Nevím, jestli jsou zalepený něčím nebo dotažený takhle z výroby, nevím, jestli ten Tomáš do toho koukal. Tak Tome, děkuji ještě jednou a napiš mi to do komentů, jestli si do té BMSky se díval. Tak, máme povoleno. A, paráda, hele, takže, odem dáme. No, tady je vidět teda spodek, takže hliník. Tady dokonce to tu píšou spodek, asi pro ty motory, co to montujou. Tady je vidět nějaký to je kusy a že to jde asi až, až do těch 100 ampér. Trošičku, když tomu čuchnu, tak to jako smrdí spáleninou. <laughs> teda. E, možná je to proto, jak tam něco mělo pohořet. Tady je vidět, že je to nějaký trošičku opálení, aspoň pod takhle na první dobrou. Nevím, jestli to bude otevřít dál, jo, jde. Takže jdeme pokračovat. Tak pojďme kapat. Pojď. Já nevím, co to tam drží už. Takže tohle to je vršek. Tak taky vidíte. A je to taky hliník. Jo, jak jsem si někde myslel, že to je plast. On je to taková úprava na tom. Vypadá to jak plast, ale je to taky hliníkový pořádný kus. Takže dobrý. Dáme sem, abych to pak ještě poskládal někdy. Takže tohle byl ten spodek. To jsem říkal, že tady někde je to opálený. Otočíme. A tohle to je ten vršek. No zas moc tady toho jako není. Jsem čekal, tu to bude trošku veselější. Tady je krásně vidět vlastně, tady je vidět něco spáleného. Teď jsem si to všim úplně parádně, vidíte to. Takže tady je první nějaká věc poměrně jako opálená. Nevím, vypadá to jak nějaký malý odpor. A tady je teda hezky vidět to, nakolik je to těch článků, že kdyby to byl, ta BMS byla jakoby navíc, tak potom má určitě doplněný i tady tyhle ty další malé obvody. Jo. Trošičku přemýšlím, tady to je samozřejmě teplovodivá taková nálepka, která právě to přenáší to teplo tady na to. Tady vidíte, že vlastně kus zůstal přilepený, to patří sem k tomu, takže ten zůstal tady, ta přenáší teda teplo na tu podložku. No, tady nějaký malinké cívky, to si myslím, že budou možná sloužit právě k tomu balancování. Jestli se pletu, klidně mi někdo napište, já to takhle otočím. Ale nic víc tady extra spálených jako nevidím. Jo, tady jsou pod tím schovaný právě asi ty tři mosfety. to jsou takový chytrý lumpové, který právě dělají e, různé příkusy kusy s tím změněním toho různého nebo těch, s tou změnou těch různých parametrů. Já nevím, jestli to půjde jakhle odlepit. Asi jo, ale já to nechci zase jako úplně dodrbat. Protože to chci fakt jako ještě použít, jak jsem říkal. Jo. Sice nebude na žádné velké proudy jo, a určitě nebude mít takovou důvěru jako nějaká nová nespálená. Asi ne. Asi. Takže jsem to vzdal, protože jakmile za to někde vezmu, tak prostě se to začne trhat a já nemám teď nic náhradního, co bych místo toho použil. Jo, žádnou takovouhle teplovodivou nálepku. Uh, takže Hod, na to se podíváme asi někdy příště, až třeba úplně ta BMS už nebude fungovat, jo, protože fakt ji chci teď použít a nechci, aby se mi to potom spálilo právě proto, že třeba tady nebude to, ten přenos toho tepla ideální. Jinak, co jsem si to ještě prohlížel, tak jsem tady opravdu nikde nic jiného spáleného dalšího nenašel, takže opravdu to bude jenom tady tenhle ten malý lumpík, takhle užahlej a pak teda je dost možný, že něco bude tady, ale těžko říct, očuchával jsem to úplně jakhle zblízka, a na nic jsem tam nepřišel. Jo, samozřejmě bylo by to ideální, kdyby to byl jenom ten jeden malý lump, ještě kde je tady z této strany, takže koukneme tady z druhý, tady to moc vidět není. Jo, samozřejmě je to několika vrstvený tišťák, takže tam toho bude spousta, je to takový jako počítač malinký. Krásně vidíte, že to je i zalakovaný, takže si myslím, že prostě je tam asi žádný problém, jinak s tou výrobou není. Jo, oni by si nedovolili poslat něco, co by asi úplně tolik nefungovalo, přece jenom chtějí prodávat dál a kdyby posílali vysloveně nějaký šmejdy, tak by si to lidi postupně napsali do těch recenzí a pak by to nikdo nekupoval. Tím neříkám, že je to nějaká mega top značka, jo, teprve se s ní, jako sám se taky seznamu pořád učím. Teď jsem si nedávno objednal k té velké baterce, k té 15 kW, tak jsem objednával tady tu bms ale už 200 ampérovou. Jo, jestli se nepletu, takže tam mi přijde, teď během pár dnů, tak si jak uděláme unboxing, koukneme se na ní. Tady jsme se teda podívali dovnitř do téhle holky, která by měla být spálená. A se mělo spálit, nebo měla se spálit tím, že se na tom výstupu prý to nějak zkratovalo. Nevím, jak se to tomu Tomášovi povedlo. Třeba nám ten příběh popíše do komentů. Kdyby k tomu jako něco zajímalo, třeba co bych tam mohl ještě zjistit, nebo měl někdo nějaký nápad, tak dejte vědět. Já se na to klidně ještě můžu podívat. Každopádně teď koní zase smontím. A další videjko bude, že ji teda připojím k té mojí baterce, tam ji chci otestovat, jak bude fungovat. A jak říkám, chci ji použít ne k BMSkování nebo k tomu eh, balancování, ale chci ji použít hlavně k tomu monitorování. I když, když bude balancovat, třeba měle překvapí. Díky, že koukáte a mějte se.